Just really doing nothing, that's the thing I like about you. No, to asi nebude rychle. Já nevím. Jsou gumový, já jo, jo. A ujítávají. Se to plní. Jo, spíš mu na nohu. Zachrání, ne. Víte, že na tomto exponátu vidíte hned několik fyzikálních jevů. Točto, točto! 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 Výborně, ještě. Máme světlo. Pořádně, na jednom místě, Jeďku, na jednom místě. Na jednom. No, takhle. Jo. Jo? Jo, sranda. Ale jak je to tady nakřivený, víc? Get him. A vytáhni se. Budeš za to táhat, tak se nechce táhat nahoru. Daví? Já tě slyším. Slyšíš mě taky, jo? Máme prý šeptat. Trefujte. Jo. Známe,
rychlování. Jo? Jo, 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 jo. Rychle. Proso. Jo, ale ani bokem nepustí. No, bez, jsme krásný.